nové série, modovaný Minecraft, jsem tu společně s Tadamanem, s Kuborukou Bus, autobus. a teď Čau. se jdeme vyspat. Jo, spamujte Jo. Z. Takže na konci minulého dílu, pak jsme ještě chvíli hráli a postavili jsme tu pec. Teď to Jo, chci mega doplnit dobrá lávou. A teď, když tam Jo. strčíte do toho iron bloky, iron Iron orečka bloky. teda, Iron co? iron ore, do toho to strč prostě. Počkej. Já teď Tady chci do dát tohohle, koper do ore, já tohohle. tam chci dát to koper ore. Nelez tam, uhoříš. Já chci uhořet. Ale tam bude pak krev. No, tak jo, tak to ne. Já nechci tak nic mám- krvavého uvařit. Můžu tam dát No, to, strč to koper do ore. toho. Ale bude to kopro iron ore nějaký pak. Asi. Jo, tak to ne. Já bych do toho radši strčil irony. Tady do tohle Jak- strčte irony. Nemám iron, nemám koper ore. Nemáme irony, všechny jsem vypekl. A teď potřebuju ještě, nezbyly nám nějaký ty? Shard stony, nějak, tak se to... Jo, já mám 24 briků. Proč? Chceš je vykraftit? Ne, dej Už tam je krev? dej mi to. No, protože jsi v tom stál. To není Ne, krev, to není krev. to je iron a z toho Já teď jsem můžeme to. udělat bloky, počkejte. Tak, děláme koper ore. Ale... Pozor, Kuboruko, to nefunguje takhle. Aha. Trochu klum, Dobré. pozor. A teď koukejte, jo. Uděláme z toho Teď iron. děláme koper ore, za chvíli se nám udělá koper ore. Máme z toho jeden blok. Počkej. Počkej. Teď nám z toho chladne jeden blok iron. Počkej, a pak budeme udělat kopr bloky. Budeme mít 2 bloky. Iron block. A to jsem tam dal jenom 6 toho železa. Počkej, ty ho můžeš vytáhnout. Mám ho. Teď uděláme kopr bloky. To je docela dobrý. Počkej. A my potřebujeme... My potřebujeme zlato. No, Já ale chci- já to chci- nikdo nemá zatím. No nemá. No, proto mi dej kosti. A já jdu na výpravu. Teda mám si jde udělat psa. No, fejkuješ. Tak já jdu s tebou na výpravu. Ne, nejdeš. Jdu. Nejdeš. Jdu. Nejdeš. Máme první kopr blok. Super. Tak pojď Kubo za mnou, jestli teda jdeš. Jo, máš torčky? Já jdu Nemám pro točky. Torčky, Davide, máme koal? Nevím. Ale vím, že máme lávu. No to je dobrý, že máme lávu. O koalu nic nevím. Jdeš? Počkej. Tak zbylo Jo, nám jdu, tu... pojď. Máme nakonec tolik toho kopru. Ale irony nemáme. Chvilku. To je další kopr, ale ten ještě nechceme. Pojď za mnou. Takže my jsme si měli, Kde seš? my jsme si měli udělat úkoly, co uděláme za dnešek. Ne, tam kam jdeš, to ne, Jo, tam seš. Co uděláme Nevím. první dneska? nevím. My teďka jdeme na výpravu Krumpáč. za Já chci Goldem. krumpáč. Mhm. Tinkers. Takže já bych první asi nějak udělal ty Tinkers Hammery. Ty jsou dobrý na Potom. kopání. Já říkám krumpáč. Počkej, tady máme do... A to chceme 4 iron bloky. Co? Aha, Hezké. jednu kost chtěl. Jdeme taky, jdeme taky. Ještě. Pes, Jdeme koši. mám psa. Jdeme koši. Počkej, natěžíme tady všechno, co můžeme. Já chci koště nejdřív. Na co? Taky si otočit psa. Jo. Pseren. No, dáme tam tohle. Sem? Teď bych jsme mohli Ok. dělat Můj pes sežral něco z kamer. 5 kostí. Kolik mi to dá zlata, když tam dám ten jeden blok?
Ty nemáš zlato. Počkej, přemýšlej. Tak pojď dolů. Tady to je trošku větší kejvka. Jakoby ano. Jo, nazbírejte nějaký irony. Je na asi. To nás nenapadlo. A Asi or. jich budeme potřebovat hodně. Jo. Ironů. Tam. Jo. No. A co osmium? Osmium to taky to všechno bude potřeba. Ten? Tak pojď dolů. Mm. Pojď dolů, Kuba. Tak mám Jo. jeden blok kopru. Irony. No, takže uděláme ten Tinker stůl nový a pak uděláme mechanism. Udělal bych si v mechanismu něco taky. Tak to udělej, my teďka těžíme. Jo, wind turbínu. Natěžte i zlato. Jo, tak jestli bych nějaký našel, no. No, No, já jdu taky těžit zlato. ještě bys nějaký našel. Osmium. Tady mám ten. Sorry? Ne, Ok, tak dobře, proč mi se nejde dát ten? Horečka. jaký orečka zase? A já jdu Jo. na výpravu tam sám, tudy, rovně tam. Ten to je taky. Ok. Ne, ty jdeš na druhou stranu, ty běž na Ne. druhou stranu. Ne. Jo. Ne. Jo. No. Tinker. A my chceme to kladivo. Ano, takovýhle kladivo třeba. A to chce Irony. Tak proto mám teď 5 takhle 4 Irony. OK. Začnu dělat něco v Tinker. Nebo spíš mechanismu. Docela dost ironu, co? Tedaone. Jo, to je ano, ale žádný zlato zase. No a To je špatný, tak že to iron nemáte. se nehodí taky. Iron se taky ale hodí, potřebuju totiž 4 bloky Ironu. Na co? Na ten Tinker Construct. Aha, tady ještě pokračuje jeskyně. Hej. No, tady není vůbec žádný zlato, tady je nějak... Někdo zlato. Co to za řešení nevíka? Mechanism. Mechanism. O, ne. Jmenuji zombíka, já nechci Takže jak stříknout. se dělá tohle? To chce Čipy. osmium a redstone. Vemte i redstone, kdybyste našli. Čipni. Čipni. A gas. Gas? Mně se rozbije Co dělá pro jak? kompař, to ne. Ne, mně se rozbije krump. No, tak ať se ti nerozbije. Chemical? To ho nerozbije, prostě ne. To si vykraftit novej. OK. Hydrogen, jo. Kámo, tady nic není. No tady je dost ironu. No ale nemyslím, myslím něco jiného. Třeba goldy nebo Jo, diamanty. Tady nic není. Jenom tin ore a pár a kouly a irony. Nic jiného. A kopr taky. Jetpack. Jetpack se dělá jak? Chatpack, dobré. Je to jen Steel block. A jak se dělá steel? Jo, ano, vlastně vím už. potřebuješ prostě steel. Dobré. Trošku špatně. Ok, mám 3 irony.
Chemical oxidarium. Tak to. Tak, zpátky můj krompáč. Lithium. Hydrogen fluorid. Chemikální vaša. Co tady má nekam z toho šel? Někam. 8 ingotů tam mám. To je špatný. Ingot. Ingot cast. To jak se dělá. Tu ingot. Jo. Tak vezmu třeba aluminium. Hodím tam to zlato. Dojdu pro lávu, mezi tím se mi upače to zlato. Ty máš zlato? Jedno. Jsem Aha. našel whisky. No, Tady máme trhlinu, kamo, tady není vůbec žádný zlato. Hezky teda mám. 2 ingoty, přesně to jsem potřeboval. Teď jsem hodím tohle. A vyleju Čau. to zlato. Dobré. Tady někde je vička. Smazalo mi to sice, ale nevím, ale... Zlato! Zlato? To je zlato. Tady je zlato za tebou. Zlato. Jedno. Jenom jedno zlato. To není pravda. My teda jedeme na ty zlata. No to teda no. Dobré. Ježišmarja. Já už jsem myslel, že na mě jumpoval. No nic, ale já mezi tím tady beru irony z té pace. Velký. Ještě jeden ingot tam je. To je všechno. Teď tady uklidím tu ironovou. Ježiš, já jsem si myslela, že ty kytky jsou creepři. Zlato! Zase jedno. To tohle. Lapis. No, ten klej. Jo, jedno zlato. Ok. Kolik máme ironů vlastně dohromady teď, když to celý? Já mám hodně ironů u sebe. Tady tohle ještě mám vypéct. To bude... Já to taky. Jo, to je Zlato! velká kejvka tady. 2, 3. 3 zlata. Ježi. No nic. Redstone. To mělo být 1, 2. 2, 3. Ale někdy bych udělal Tady. vary. Jestli, jak se to píše. No, A z čeho se dělá? z diamond. Jednou bych to Tak, udělal. kámo. Až najdeme No a dia. diamanty nemáme teďka. Já vím, ale až najdeme Jakoby. prostě dia, tak bych to udělal, protože to bude pak vydělávat dia taky. Tak to je dia, vydělávají dia. To je dobrý. Do toho musí zainvestovat prostě. To je A co když to strong. nebude fungovat? Tak Zlato! Podej do lávy, do zombíku, kámo. No tady to je Raz. super. 2, A. 3, už to mám. 4 zlata. 5. Tady možná budou diamanty někde. Ty Mohlo by být. Tý lavě, no. Jako ve mně se do lávy moc nechce jít, víš jak, to bez snad jo? No, mě taky ne moc. Prostě tady je skeleton, si mě se střelí. Tam zrovna. No, Já jsem mrtvej. Dobře no. Ztratil si věci? Jo, no tak když jsem umřel v lávě, tak jak, co by se jiného stalo? Počkej, pojď sem. Když už jsi mrtvej, tak pojď sem a skoč do toho. Jau, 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 jau. Já budu Jo. ještě zpátky. Už. Máš nějaký iron aspoň? Mám. Já mám. Počkej. Kde máš ty irony, dej mi je.
Já udělám krev. Super, Hele, mám tvoji krev. super. Já jdu po té doma na točkách, já absolutně nevím kudy. Jo, tak dostanu poison. Aha. Kámo, proč mi to laguje? David, co jsi mi udělal se hrou? Nic. Má 30 FPS. Něco jsem mi udělal. Já umírám. Poison 40. trojku mám. Kámo, my Měl jsi? nemáme žádný iron tady. Máme. Já ho mám u Nemáme. sebe. 0. Dej mi ten iron block, co jsi získal. No ten jsem vykraftil už, proč? Co s tím? Já ho potřebuji. Na co? Na to, aby jsem udělal seared brick. Tak to mi dobře vystačilo. Tu station a udělám tady z iron blocku. No to je špatný, a ne, tady nejsou žádný irony, David, to jsi mi lhal. Máš iron block snad, ne? Ne, nejsou. David je někam dal, nevím, jestli jedla se. Já potřebuju 2 creeper. Tyhle ty. Musím si najít něčeho. Jdu ochutnat? Je, tady má novou krev. Dobrý, já jsem se mám zase upálil. A co tady děláš? No, tady můžu udělat bloky. Aha, Zmíň ingotů. Že jako z jednoho iron bloku můžu udělat jako když by si měl vypéct ty iron. já to chápu, no. Tak mi to stojí míň. Ale proč třeba nejdeš těžit irony? Protože tady žádný nemáme, jak vidím. Kuba nese už, ne? No Kuba se domů nedostane, ty neví kudy. No, asi tak. To říkám. On trefí. On netrefí. Já netrefím. Věř mu. Nevěřím mu. Nevěř mi, Davide. Já nevím kudy. Jo. O ne. To je blbý. Dělej, tref se. Jak asi. Šolí, však my se vyspíme. Fakt. Já bych potřeboval se. Já nejsem doma, Davida. Kdo se? Tak běž domů. No, šel jsem za Kubou. Aha. Tak se Kámo. připoj teda, Kubu. A já už jsem chtěl někam do prčic. Jako ty nejsi v té kejvce už? Ne, ale můžu tam jít. Tak A tam ty nejsi v kejvce teda? Mám jít zpátky na ty kejvky? Jo. Já se tě ptám, jestli jsi v té kejvce. Nejsem. A proč tady je Fortnite a crafting table? Počkej, ty jsi tam, aha. Já vím, kde jsi. Tam mi došel krumpáč, tak jsem si vykraftil novej. Aha, a kde seš ty? Běžím za tebou. Pokud budu vědět kudy. Creeper tady u mě bouchá. Bum. Se mám zkusit dostat. Zpátky. Počkej, a ty nejsi teda v té trhlně, nebo jsi v té kejvce dole? Nejsem v té trhlině. Není v Takže té ty- trhlině. Jsi nahoře? Jo, jsem vylez. A kde jsi, jak jsi se vystavil? Prostě blokama jsem se stavil. Aha, tak běž domů teda. Tak já jsem Já nevím, zapít, kudy. s tebou znovu. Já nevím kudy. No zůstaň na to Já bych trhlně. potřebovala, abyste se někdo vyspal. Proč? Jako Máš tam dohodíme mobil? skeletoni. Aha, já běžím za tebou už. Ale jsem už tu trhlině. Ty jsi v trhlině, já jsem z ní zrovna se umřel. U ní. Říkám. Jo. No nic, bouchl mi creeper. Já jdu naši vylez Já na už to strom. vidím. Jde po tobě creeper, že jo? Jo. Jsem na stromě. A pavouk! Sorry. Další pavouk. Co to dělají pavouk? Pavouk? Pojď za mnou, pojď za mnou. Jo, běžím. Pojď za Běžím. mnou. Tohle? Pojď. Sekera. A na hammer potřebuju ještě hammer. Takže vezmu ještě jeden tamhle ten. A udělám kladivo z toho.
A skladiva tady udělám. Pavouka. Neudělám. Ty nemáš meč, Davide? No já nemám ani sekeru. Už je Co tu děláš? Kuba? Jdem se vyspat pak. Až to zabijete. Jo, ale ne mě, prosím. Ne, pojďte se už vyspat. Pomozte mi, ale Já s jsem tím dal Iron pavoukem. jenom. Pojďte se vyspat, Jdeme se Kubo. vyspat, Kubo. Jsem dal jenom Irony a jdu. Z. Ty to neumíš, Davida. Já nemůžu. Tady mana pokousal zombík. Už po něm, Siren. Dobrý. Pojď. Pojďte spát už. Ano, z. Počkej, protože tam dáváš 6, 9, je to jenom 3, teda 6. Dej tam 9. 9 je blok. Celý. No a když tam dáš 6, tak to taky bude blok. Ale když tam dáš 9, tak to bude víc bloků. Ne, to bude jenom jeden blok. A proč tam je... Jo, dobrý. Já Potřebuji něco stone. vyzkouším. No je to steak. Máte stone? Nemám stone, protože jsem umřel. Tak běž netěžit mě. Kubo, Ruko, máš stone? Mám 9 zlata. Když mi dáš stone, tak ti udělám pak sekerku třeba. Já chci krumpáč. Tak ti udělám hammer, který je něco... Kamo, tady si běž netěžit, máš krumpáč reálně na Ne, rozdíl dobré. ode mě. David, já ti dám zlato. A ty mi... Tady je pork chop, kámo, Kubo. Ty mi dáš za toto. Ty mi za to dáš... Nic. Ty mi za to dáš ten hammer. Hej, hoď mi to. Hoď mi iron ore, co máš všechny, Kubo. Tak. Počkejte, potřebuji teď tam dát zlato. Proč Kubo, 9, dej tam 3, Co teda děláš? 6, aby... já potřebuji všechny zatím. Počkej, já potřebuji tohle, ale. Potřebuji... Já chci ten hammer, Davida. Já spíš chci sekerku. Sekerka je lepší. Ty mě strkáš. Běž Já tam. už mě mlátí pes. Běž do goldu, běž do goldu. Nejdu vedle. Běž do goldu. To je, Nechceš se koupat goldy? nechci. Já chci to Nechceš. sekerku. Co děláš? Dobré, já chci sekerku. Počkej, ale na to potřebuje. Jde. Někomu tam umírá Kámo, pes. co se tady děje? Prostě ty psy mlátí mezi sebou. Ne! Tvůj psa! Nám vybouchl generátor elektřiny. To je tvůj problém, Davide, ale Já co se jsem- to tady stalo? Já jsem zabil jeho psa. To byl- Co máme dělat s tím zlatem? Ještě Nechá jeden to. tam je teda. Ne, to je dobrý. Nechá ho, Kubo, je to vzácný. Vem si ten ingot, Kubo. Dělej a běž od. Já ne. To je má postel, hada. To je Davidova postel. Teď potřebuju jenom tohle. To je všechno, ne? Na ten hammer. Stick potřebuju, no tak udělám 8-minový. Nevím, kolik jich tam musím dát, abych měl. Do prkínka. Já jdu těžit do ty tam. Něko ne. Tak prej neudělám 8-minový. Tak udělám kopr. Další. Kamo, kam zmizelo to jídlo všechno. No mě se neptejte, ty jsi s ním uhořel. Já už vím. Tady je. Tady máte pár steaků, já jdu, umříte se v lávě asi. Počkej, já ti chci dát tady hammer. Na co? Já nebudu těžit dřevo. Ne, to není na dřevo. Tak na co? To je na něco jiného. Na co? Zabíjení skeletonu? To je na to, aby si těžil orečka. Rychleji. Těžíš Aha. 9. Jedním kliknutím, jedním vytěžením. Jako, jak jako 9. Vem si to. Proč děláš stick? Další. Potřebuju. Nevede, tak kde se jdu si proto. Počkej. Tohle? Ano. A Marka. vytěží to jenom irony. Jenom iron, ne? A cobblestone. Prostě je to level na irony. Takže něco jako stoneový pickaxe. Aha.
Dobře, mi jsem zasekl ten. No, protože tam měl jsi málo ingotů. Ok. Tak já si tam dám ještě nějaký. To tam bylo kopr? Jo. Ok. Abych to teď ukončil ten díl. No. Počkej. Jo. Nebo tak dobře, no. Tak ho ukončí. Tak pojďte všichni, který... Já nejsem doma, já nebudu doma ani tady není kojíčka. Tak Kubo, pojď k posteli. K tvojí. A. Takže tohle byl druhý díl Let's Playe modovaný Minecraft. A příští díl bude u Tadamana. Tak se zase mějte a čau.